Tomáš Černoš, ta Jiří Kelkus, tak zeptáme se jich. Máme naši zvouka, řekli druhou, to je závod. Thank you.
tacos. Takže další skvělý výkon. To necháme pro jistotu běžet, aby nezasnul. Přece jenom byla to pro to auto těžká soutěž, náročná. Letos to bylo skvělý, šatolina byla těžká. My jsme tady byli na testu, za 14 dní jedeme Příbram. Sjížděli jsme tady starý gumy, takže to byl takový očistec. Tak, další pohárový Adam, tentokrát